Cirisová Bůrnětí a na závěr Honza Kotelec Zarkovi. Jirku Bolek. Hodino, zavej! Pojď, krasně, pojď, Mirek, ale zaber. Natáhni to, dělej. Zaber, ale pojď, rozběhni to. Miro, pojď. Dělej, pojď. A rozběhni to, zkus to. Pojď, krásně jdeš. Pojď, krásně jdeš. Záver! Neoficiálně průběžné výsledky. Pokud se dívám dobře, v kategorii žen je to Denisa Uzvorská. Pojď, Miro, krásně! Pojď, prvý to, ten hámer nábí! Jeď, to rozběhni! Ten hámer nábí! Zatím Miroslav Hanel Starkovi. Mirek už leze na stěnu. A Miro, vy pojď nahoru. Pojď, Miro! Miro, máme! Pojď! Záber, Miro! Jeď! Přidej, pojď! Přidej! Už se skláněj, pojď dolů už! Krásně jdeš! A poslední, pojď dolů už! Pojď, Miro, pojď! Krásně jdeš! Až duchni a běž! Pojď, Miro, pojď poslední, pojď! Běž, a bariéru nakopni! Přidej! Narví to! Ale na ty snu, ale na ty snu. Pojď, přeskoč to a motej! Narví to, jeď ale, nic tu není už! Pojď!
Pojď! Já jsem běh do cíle, ten musí být úplně tam víc. Pojď, Miro, pojď! Pojď, Miro, pojď! Pojď, Miro, pojď, pojď, pojď! Pojď, Miro, pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, jsi v cíli, nezapomeň zatlačit tlačítko. Skutečně ty nohy ještě. Já si jdu pro čas. Ale bere ještě tu energii na ten děk. On zadrbal trochu, jak začal. Tak, výsledný čas Mirka Volady 06:03:63, což je 6 minut, 3 vteřiny a 63 sekund.